Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Vítejte na Houseboatu. Já jsem Petr Horký a za chvíli začne další rozhovor. Dnes to bude pro někoho stále kontroverzní a obtížně uchopitelné téma, tak snad tomu pomůžeme. Jak funguje Bitcoin? Má smysl do něj investovat a v jakých objemech? Pavel Ryba je ekonomický a investiční expert a asi nepotřebuje být nějak zvlášť představován založil společnost Golden Gate a ta se stala jedním ze zásadních evropských hráčů v prodeji investičního zlata a stříbra. Pavel Ryba ovšem netvrdí, že zlato je lék na všechno a mimo jiné se věnuje otázkám souvisejícím s bitcoinem. A jako expert na investice nabízí konkrétní rady, doporučení a informace. Ještě poznámka před začátkem. Pokud byste chtěli od Pavla Ryby celý obsáhlý seminář o tom, jak kontrolovat a případně zvyšovat svůj příjem, pojďte na sokrato.cz, socrato.cz. Odběratelé mého kanálu na Hero Hero mají dokonce 50% slevu. A teď už můžeme začít. Mám v ruce knihu, která se jmenuje Proč Bitcoin nefunguje jako peníze. A to ne, tam je jako závorce, takže to lze číst i proč Bitcoin funguje jako peníze a i taky proč nefunguje jako peníze. No tož to je název, to aby se v tom čert vyznal. A proto je dneska hostem Pavel Ryba, abychom si to vysvětlili. Jeden ze dvou autorů této knížky. Pavel, já tě zdravím. Ahoj. Já tě také zdravím, ahoj Petře. Tak funguje nebo nefunguje jako peníze? Ale funguje <laughs> i nefunguje. <laughs> Teoreticky jo, prakticky ano, jiné. On tam ještě dovětek k té, toho názvu těm malým písmem a proč ho tolik potřebujeme. Uh -huh. Protože uh -huh. fakt je ten, že asi ho budeme potřebovat. Tak já to vysvětlím, proč ten název je takhle takhle na první pohled jako dvojznačný. Bitcoin je stvořený, naprogramovaný tak, aby jako peníze fungovala. Pravda je ten, že kdokoliv chce, tak kdekoliv po světě tím Bitcoinem může zaplatit. Takže funguje technicky jako peníze. V některých situacích nebo částech světa se dokonce jako peníze poměrně často používá. Ale fakt je ten, že ve vyspělém světě, jako třeba u nás v Evropě, kde nám velmi dobře funguje bankovní systém, kde nám dobře funguje tady je rozdělování na, trhu, na práci, odměňování, splacení daní, kdy máme relativně malou inflaci, větši jako po té inflační epizodě, která nás potkala, tak pořád jako z celosvětového hlediska se potýkáme s poměrně malou inflací a hyperinflaci jsme nezažili, nebo nějakou tvrdou měnovou reformu spojenou s nějakou vysokou inflací jsme nezažili 60-70 let na našemu území tak fakt pravda je ta, že u nás Bitcoin vlastně prakticky jako peníze nefunguje, protože když jdu do nějaké kryptokomunity a zeptám se 100 lidí, kteří mají nakoupený Bitcoin a zeptám se, kdo z vás toho v posledních 14 dnech použili jako platidlo, tak se z těch 100 lidí přihlásí třeba dvě nebo tři roce. Takže my ho vlastně prakticky nepoužíváme jako peníze, Protože to nemáme za potřebí. Velmi dobře nám funguje česká koruna. Velmi dobře v Německu, v Rakousku, ve Francii funguje euro, proč by platili bitcoinem. V Americe dobře funguje dolar, proč by spotřebovávali bitcoin. Nemluvě o tom, že vlády nám znepříjemňují platbu bitcoinem, takže třeba v České republice je to o tom, že každou tu platbu, tak ve skutečnosti ta platba probíhá, takže vlastně účetně bych já měl převést tu částku, kterou zaplatím do bitcoinu, do českých korun. Měl bych teda jít do daňového přiznání, jestli jsem náhodou na tom bitcoinu, pokud jsem koupil za 10 000 dolarů, teď je třeba za 30, tak jestli jsem náhodou nerealizoval na té platbě za kafé uh -huh. nějaký 20-30% zisk z té 50 koruny a ten bych jako měl nějakým způsobem po případě taky zdanit. Takže je to takový, že je to nepříjemný z hlediska daňových zákonů u nás platit bitcoinem, takže prakticky nefunguje. Ale to není špatně. Přesně. To je, je produkční stav. Pravda je, že mám přátelé ve Venezuele. Tam je v podstatě zbankrotovaná ekonomika a spousta lidí, kteří nějakým majetkem vládli, tak úplně automaticky prostě po vlastní ose přelili, co mohli do bitcoinu. A opravdu ve Venezuele x lidí mezi sebou obchoduje v bitcoinem, protože to je pro ně velmi snadno dostupná měna, která i při té neuvěřitelné volatilitě garantuje mnohem větší uchování hodnoty, než prostě jako, jako měna, jaká je ve Venezuele. Další příběh vím, že byl spojený s Ukrajinci, když některé rodiny, zámožné rodiny odjížděly z Ukrajiny, tak zase vlastně ten majetek, pokud to stihli, převedli do Bitcoinu a díky tomu pak v těch místech světa, kde se tak. ta, která rodina zastavila, tak byli schopni se k té své hodnoti nějakým způsobem dostat. Zase v tu chvíli i ta obrovská volatilita, proměnlivá hodnota toho bitcoinu vlastně nesla menší riziko než to, že by člověk ten majetek nechal prostě někde blízko jo. frontové linie. Přesně ty rozvojové, rozvojové, rozvojové země prostě let, kdy opravdu velmi dobře fungují na bitcoinu a potřebují ho tam, ti lidé ho vlastně potřebují, protože je to pro ně poprvé v životě zdroj nějakých jako kvalitních peněz, kdy kdy jim to umožňuje prostě normální život, protože popravdě řečeno řada těch rozvojových zemí nejsou demokratické země, je tam třeba nemožnost dostat se k dolaru mm -hmm. no, nebo s, s nějakým strašidelným jako s poplatkem nebo přes nějaké koležko překupníků na černém trhu, kdy mm -hmm. nakonec z toho dolaru si ukousnul někdo 30-40%, takže, uh, takže prostě bitcoiny jsou svobodné peníze, které v tom rozvojovém světě pro ty lidi sehrávají už jako významnou roli toho, že, že jim pomohou prostě vést normální život, rozvíjet podnikání nebo něco podobného. A ta kniha byla psaná pro podmínky České republiky, tak proto tam je v závorce to ne. Protože mnohdy, jakoby, já jsem se potkal s tím, to vlastně ta kniha, když, když ji kdokoliv četl i je třeba tom, který je velkým propagátorem Bitcoinu v České republice, k knize by, napsal nějaké doporučení nebo něco, tak je to první kniha tohoto druhu v České republice, která není kryptopozitivní nebo kryptoidealistická, bych řekl spíš pozitivní, asi je to, jo, ale kryptoidealistická nebo kryptofanatická. Protože to co, to, co se okolo Bitcoinu v minulosti strhlo a až bude za 150 tisíc dolarů, možná za několik let, zase se strhne, tak to bude prostě nadšení, optimismus, idealismus, prostě ignorování reality. Ten bude taky iracionální, ten přehnaný. Idealismus Ta, a, a, samozřejmě, a samozřejmě, když jdete na jakýkoliv školení někoho, kdo prostě Bitcoin prodává, nebo vás se za, za, zahrnout do něj, a abyste se ho koupil, nebo abyste se stali jeho distributorem, tak tam je právě plnou u těch svobody a těch, těch, funkčních peněz a těch nadnárodních peněz. A teď jako hrozně moc krásných jako hesel tam je, který ano, jako teoreticky tak fungují, globálně to jednou tak i fungovat pravděpodobně, snad, doufejme bude ale reálně to tak prostě dneska není. Že ta sávorka je velmi případná. Takže ona je tam opravdu v mnoha významech, jo, protože jakoby, já pokud mám jako s čistým sedomím jako doporučovat lidem, aby si prostě 2-3% svého volného cashflow dali do bitcoinu a myslím si, že je to správně a kdo chce neminout nějaký trend ve vývoji monetárního systému a ve vývoji vůbec zprávy investic a tak dále, tak s tou velkou volatilitou prostě 2, 3, 4, 5 majetku v Bitcoinu asi je v pořádku, když by se to opravdu nepovedlo a ten systém zanikl, což si nemyslím, Bitcoin už podle mě nelze jako o něj přijít, asi, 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 jako nezanikne, asi nestratí tu pozici tý kryptoměny číslo jedna, a stane se to, že za pár let, pět, deset let bude stát stovky tisíc dolarů za jednu virtuální minci, no tak z těch tří, pěti procent prostě to udělám poměrně hezké zhodnocení a můžeme to pomoct pak to na odprodat a jít do nějakého diverzifikovaného portfolia, prostě zlato, dluhopisy, akcie a připravený na penzemi, nějaké průběžné výnosy. A kdyby se to nahou nepovedlo, tak 2, 3, 4, 5 ztráty z celkového mého majetku mě asi jako nepoloží. A takže já sám jako doporučuji a, máme vlastně dneska už spoření do Bitcoinu, aby jsme eliminovali tu volatilitu přes nějaké to šílené rozkolísání díky průměrování ceny, že si člověk může klidně na denní bázi nakupovat Bitcoin. Ale nechci to spojit s tím kryptofanatismem a idealismem, který tomu škodí. Spoustu inteligentních lidí vlastně tenhle ten přístup té komunity vyhnal, protože řekli, s těma magorama nechci mít společný. Já jsem si říkal, když jsem udělal, že se spustil právě s rostou Plachy do knížky o Bitcoinu, že si o tom chci popovídat. Pojďme první úplně základní teoretický vstup. Zjistil jsem s běžnými otázkama v mém okolí, že stále je hodně lidí, kteří v tom mají ale v hlavě úplný hokej. Co to jako je Bitcoin? Dá se to snadno krátce zjednodušeně říct? Když to řeknu úplně jednodušeně, zjednodušeně velmi krátce, tak je to počítačový kód. No tak ty jsi mě vidíš, ale samozřejmě a nedám 10 tisíc dolarů nebo 30 tisíc dolarů za nějaký počítačový kód. Je to prostě počítačový kód, tak to bude a už ne nikdy jinak. Jo. jo. No, a teď, proč mu mám věřit? Ale věřit mu máš proto, protože ten kód je fantasticky naprogramovaný, je prostě vymyšlený tak, aby měl své jako specifické jako vlastnosti, Jednak je v podstatě neheknutelný, protože je postavený na platformě nebo v šifrování, který je skutečně bezpečný. Ten kód je nastavený, takže opravdu má, on se vyvíjí je to komunita, která neustále pracuje na vývoji Bitcoinu. Bitcoin při svém vzniku, Bitcoin před pěti lety, Bitcoin dneska je na svých základech pořád stejně u kryptoměnou, ale zásadním způsobem se posouvá k tomu, aby měl ty užitné hodnoty proto to, aby mohly být prováděny transakce a v okamžitém čase velmi rychle s velmi malými transakčními náklady a tak dále a tak dále, aby to opravdu fungovalo jako ty krypto protože ne všechny kryptoměny mají a budou fungovat jako peníze, dokonce drtivá většina z nich nefunguje jako peníze, Bitcoin má vlastně jediný, jediný poslání od svého vzniku, aby fungoval jednou jako ten globální, extrémně bezpečný, nefalšovatelný, neheknutelný, v podstatě neinflační měnový systém, který nám zajistí prostě svobodu, který nám zajistí to, že nás někdo nebude zdaňovat inflací, který nikdy nás nepodvede tím, že by se nějaká komunita rozhodla a už nechceme mít cílový čas, cílové množství 21 milionů bitcoinů, ale 210 milionů bitcoinů, protože Zkrátka jsme se rozhodli provádět prostě nějakou monetární inflaci a jdeme si tady přisvojit kupní sílu těch původních držitelů k té mince. Takže ten kód je fantasticky naprogramovaný, je neskutečně bezpečný. Technologie blockchainu, která je s ní spojená, je o tom, že doživotně jsou všechny transakce zaznamenány a přepisovány s každou další transakcí, takže to je velmi transparentní systém. A ten počítačový kód prostě umožňuje to, že tady vznikl pro zatím paralelní měnový systém, který funguje globálně vedle dolarového a eurového a korunovaného, korunového a japonského, jen jakéhokoliv prostě si platebního systému. A jednoho dne nám snad umožní, protože vlády už přestaly bojovat proti bitcoinu tím, že by ho zakazovali, postavovali mimo zákon, naopak ho začínají regulovat, aby ho implementovali do toho globálního finančního světa, protože ví, že ho nelze vypnout, nelze ho zastavit. Ten počítačový kód běží na decentralizované sídě, to znamená, dokud nedožene ten státní úředník poslední počítač někde na světě, který ověří tu transakci, tak, tak to prostě nelze vypnout, nelze to zakázat. Udělali to možná stokrát za posledních 10-12 let a nepovedlo se jim to. Takže začínají vytvářet pravidla pro to, jak Tadlen ta kryptoměna, která je fakt měnou, prostě je to peněžní systém, jak ho implementovat do toho světa, protože ví, že ho nelze z toho světa už jako vyndat. Je téměř 15 Američanů už vlastní Bitcoin, což je poměrně velké procento populace a dál, dál to roste v Evropě, to číslo je trošičku menší. Tak je to pro mě vlastně alternativa k tomu, že až bude selhávat euro, rozpracuje se eurozóna nebo jednoho dne prostě dolar ztratí výsadní postavení světové rezervní planety. Pokud tady ty země okolo Brazílie, Ruska, Indie, Číny budou chtít jako nějakým způsobem ovládnout ten světový měnový systém, tak pořád pro mě tohle to budou prostě ty nestátní, svobodné, nemonopolní peníze, které prostě budou fungovat jako alternativa k tomu, co mám. A chci je prostě nějakým způsobem vlastně. Tak je to dokonale jako skonstruovaný počítačový kód. Já z toho zhrnu. Je to tedy počítačový kód, opravdu. Prostě víc to nebude, smy jsme se s tím. Konec konců, když na internetu obchoduji platební kartou, tak si také vlastně jenom přeposílám nějaké datové informace Jsou, mezi bankou tak. a tím prodejcem. Jsou to data, tak. Takže to, to, tohoto by člověka ani jako tak moc děsit nemuselo. Říkal si, že to je neheknutelné, protože to je na decentralizované počítačové síti. To pro hromadu lidí může být jako komplikované, co si pod tím představit. Znamená to, že to prostě na tom výpočetním systému se podílí jako obrovské množství počítačů, které nikdo neřídí? Asi bych to také tak A ještě jsme tam jako popletli dvě věci. Nejeknutelné to není díky tomu, že to je na decentralizované síti, ale díky tomu, že to běží na velmi dobrém šifrování, na velmi dobrém mm -hmm. protokolu. Takže to by znamenalo prostě prolomit šifru, na které stojí prostě spousta institucích, bankách a, a, a tak dále. Je to sh 256, ten protokol, na kterým to běží, nebo ten crypto, crypto, to šifrování. Ale ta decentralizace je možná důležitá v tom, Bitcoin není první kryptoměna, která na světě vznikla s nějakou, s nějakou s, s vizí toho, že vytvoří paralelní měnový systém nebo jadolný globální měnový systém, který může konkurovat dolaru nebo euro. Nejznámější asi z těch předchůdců byl e-gold, což byla kryptoměna, která byla zaprvé krytá zlatem, a za druhý byla centralizovaná. Stála za ní nějaká soukromá společnost ve Spojených státech amerických. Byl to velmi úspěšný projekt, ale problém byl, že byl centralizovaný. Na jednom místě byl server, který oměřoval transakce a, a že ten mozek vlastně celého toho oměnového systému. Na jednom místě bylo to zlato, kterým to bylo kryto. A samozřejmě stačí mít záminku oprávněnou, neoprávněnou, že byla použita ta kryptoměna k terorismu, k dětské pornografii, k praní špinavých peněz, k nějaké nelegální činnosti, což samozřejmě jako se stalo. A běhli tam prostě úředníci FBI, že zabavili počítač a v ten moment všechno skončilo. Takže z toho se poučili vývojáři Bitcoinu, my nevíme, kdo to je, protože... Uh -huh. To je krásný, úplný příběh. Nevíme muž, žena, skupina, že jo, nevíme opravdu nic, je to fantasticky udělaný, že jsem se dodnes nikdo nezjistil, kdo vyvinul ve skutečnosti ten Bitcoin, jaká, komunice zatím stále, jak to jako všechno bylo. Tak to poučení bylo v tom, aby to nejenom běželo na něčem, co se dá špatně heknout, což je ten, ten velmi bezpečný kód, ale aby to bylo decentralizované, aby byla síť počítačů po celém světě, která ověřuje transakce, každý kde sedmi zapisuje prostě ten blockchain do, do té knihy, odměnou za to je těžeřům v úzovkách těžeřům nic nikdo nekope páčen do země, nějaká odměna prostě v podobě přísunu nových bitcoinů, za což dostanou odměnu za to, že velmi náročné výpočetní eh, úlohy, které řešili, spotřebovaly nějakou energii, tak to tady dostanou naspět a baví je to a motivuje to nějakým způsobem dělat. A ta decentralizace je důležitá proto, že kdyby vlády, úředníci na celé světě se shodli, jdeme bitcoin postavit mimo zákon a jdeme jim po krku, tak by museli v té decentralizované síti najít všechny ty počítače, které jsou v těch úzlech propojeny a někde ověřují ty transakce a dokud jeden jediný nenajdou, uhum. tak to dál poběží, takže jako je to díky je to tomu globální, bezpečné, je to, je to, to globální, je to na všech kontinentech, takže prostě je to fantastické v tom, že to prostě nelze zastavit. Jo. Nelze to už dneska zakázat. Jo. Teď se mluvil o tom, že se to těží a tam to číslo těch 21 milionů bitcoinů. Jak to je s konečností bitcoinů? Tak, už na začátku bylo definováno že problém všech, všech měn, které dneska máme, dolarů, dolaru, eura, belibry a tak dále, české koruny, je ten, že vlády těch peněz mohou udělat libovolné množství. Řeknou jim o miliardu dolarů víc. Jim o dolarů víc. Dneska jsou to účetní zápisy. Ještě my jsme byli zvyklí, že byly bankovky na nějakém papíře. Ten. Já jsem jo. se na to speciálně tak jako jo. připravil 100 korun totiž. Jo. Jako, jo. Tak, tak, tak to je no, papír, pak to vlíte do nějakých prostě tiskařských ostroje, pak to někde jako rozstřihá. A, a hotovo, že jo? jo. To, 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 to tak totiž je. Já, pro mě úplně jako určující moment byl, když jsem byl v tiskárně na peníze a tak jak jsi řekl, tak to fakt je. Na začátku to byl bílej papír, projelo to tiskařskýma strojama úplně stejně jak noviny nebo knížky nebo cokoliv. A na konci jsem to viděl, jak se to rozstříhává úplně, jako tam jsou zase na to samozřejmě stroje, speciální papír, speciální tisk, jak to jako nebagatelizuji. A když jsem viděl, jak se to pak rozřeže úplně stejně, jako když jsem dětem stříhal v dostizích a sáscích ty natištěné penízky, se kterými jsme pak doma začali hrát, tak mi došlo, že to je fakt kus potištěného papíru, kterému ale vězíme. A my o té víře tak moc nepochybujeme, že toto je pro mě naprosto jednoznačně platná věc a ten Bitcoin jako mě, mě, mě přijde divný. No tak on nám přijde divný, protože to je krátce, pak je divný v tom, že to je virtuální, pak je divný v tom, že vláda říká, že se jim to nelíbí a, a, vlastně to ještě nebylo obecně přijato. Ale my těm penězům, který máme v ruce, věříme, protože vlády říkají, že to jsou státní peníze. Že? Je to o tom, že je kdekoliv příjmu v obchodě. Je to o tom, že vlády řeknou, pane Horký, musíte zaplatit Daně a platíte to v tom, co leží na stole. Uh -huh. jo? A nebo teda můžete těma penězma, co jste si vložil na ten účet a pošlete ty jedničky a nuly do té centrální banky, kde je ten účet toho finančního úřadu, který od vás vybere tu daň. Jo, až tohle to jednoho dne, pokud k tomu dojde, nastane s Bitcoinem, že řeknu, a pane Horky, vy si vyberte, jestli platíte v korunách, nebo nám pošlete x Bitcoinů že na tu daň. Tak pak to taky bude jako jiné, pak tomu také jako začneme věřit. A fakt je ten, že těch papírků můžu udělat v té tiskárně libovolné množství. A ještě když jdeme do podstaty toho měnového systému, tak těch papírků je několik malinka procent z celkového množství. Jinak hodně přes 90 veškerých peněz, které existují na světě, existují pouze ve formě účetních zápisů. To už jsme blízko. To, to, jsou, to jsou prostě je to, jedničky to a nuly, to jsou které... Taky číselné my, kody chvíli, to no. jsou číselné kódy v chvíli. To jsou číselné kódy. Já se přihlásím do svého bankovnictví v bance, podívám se na můj zůstatek na účtu a tam rozhodně neleží žádná kovová 50 koruna nebo papírová tisíci korun. Tam vidím, mám tam 123 550 korun, což je čistě účetní zápis. Jsou to jedničky a nuly, je digitální zápis. Centrální banka na své rozvaze má zápis. Komerční banky na svých rozvahách mají zápis. Tvůj bankovní účet je pouze účetní zápis. Pokud se posílá peníze z tvého účtu někam, jenom že platíš nájem nebo si kupoval auto a platíš fakturu za auto, tak jenom běží jedničky a nuly a to je úplně stejné jako na tom Bitcoinu. To je, vlastně je, to sab... to je úplně toto. To, že... Když ten stát vytiskne miliardu korun navíc, tak se nestane nic jiného, že si jenom přepíšou někde nějaké zápisy. Tak. Oni taky jako nepotisknou tady ne, jako ne, ne, to, spoustu papíru. To a... pouze nakoupí nějaká aktiva, třeba dluhopisy, nebo nějakou jinou měnu, třeba kvantitativní uvolňování, takový ten disk peněz v úzovkách a ve Spojených státech amerických a v Evropě, když byla COVID, nebo když byla krize 2829, tak to probíhalo, takže řekli za 100 miliard dolarů nakupujeme dluhopisy. A... Banka je platí z šekového účtu, kde je nula. Ona má zvláštní účet, který nemůže mít kladný ani záporný zůstatek, ale té bance umožňuje z tohohle účtu platit. Takže oni nakoupili. Kouzelné konto. Kouzelné konto. Takže oni nakoupili již existující dluhopisy od komerčních bank za 100 miliard dolarů měsíčně. To bylo mimo konkrétní číslo každý měsíc. Co dělali v tom kontentativním uvolňování? Z toho účtu, kde nic nebylo, vytvořili ty jedničky a nuly a těch nových elektronických 100 miliard dolarů přišlo do toho bankovního světa a ty komerční banky opravdu staly na účet a mohli je poskytnout ve formě úvěru, mohli je poskytnout ve formě nových hypoték, mohly za ně kupovat akcie nebo dluhopisy nebo s nimi nějak spekulovat na burze a pustit do té ekonomiky. Jako takže, takže tak tak tam vzniklo. jsme na velmi blízko tak. tomu tomu jako čistě počítačovému systému. Tak tomu čistě počítačovému systému jsme velmi blízko, ale jsme velmi daleko od Bitcoinu, protože u Bitcoinu si byli vědomi že jeho tvůrci toho, že zásadní problém dnešního měnového systému je ten, že těch peněz může vzniknout neomezeně. A když těch peněz vznikne hodně, tak to v konečném důsledku vede k poklesu kupní síly těch peněz, protože to nastavuje inflaci. Protože jestliže máme pořád relativně stejné množství zboží a služeb v ekonomice, ale vychrlím tam gigantické množství buď to papírových nebo virtuálních elektronických peněz, tak to velké množství peněz pro pronásleduje neměné z, z počty zboží a statků nějakých zboží, služeb a tak dále. A logicky se mi zvedne cenová hladina. A ty staré peníze ztratily svoji kupní sílu. Takže ti, kteří vykonstruovali ten, ten bitcoin, řekli, bude přibývat, je přesně dáno, jak přibývá. Každých čtyři roky se rychlost přibývání nového bitcoinu snižuje o 50 Dneska už máme přes 19 milionů bitcoinů na světě. A někdy v okolo roku 2040 bude vyktěšen poslední bitcoin. Na konečném cílovém počtu 21 milionů mincí. Už jich nikdy nebude víc. Už to nepůjde, že by nějaký hacker do toho vlezl? Prostě a... to nebude, víc, ten kód tak nastavený. Takže máme vlastně jistotu, že víme, jak přesně je inflační bitcoin, a vlastně v, cen, v klasickém centrální bankovnictví a v stávajícím finančním světě inflace zrychluje monetárně, prostě v zásadě vlastně ten systém vlastně musí generovat vzhledem k zadlužení stále víc a víc nových měnových jednotek. A u bitcoinu naopak no víme, že ta inflace zpomaluje a klesá a klesá a někde po roce 2140 skončí a už bude nulová inflace na bitcoinu. Mm -hmm. To to začínají být velmi zajímavé. A a to je velmi zásadní, protože samozřejmě s tím, jak akoby bude postupně implementován ten Bitcoin do toho systému minulý nebo před minulý týden. Před minulý týden byl schválen první, a už existuje první ETF fond, burzovně obchodovatelný fond, že investoři můžou kupovat. Bitcoin v ETF, což je důležité pro institucionální investory, uh -huh. pro hedge fondy, pro, prostě pro portfolia velkých hráčů a tak dále. V Evropě, paradoxně ne v USA, vždycky se říkalo, že první ETF vznikne v USA, tak vzniklo v Evropě. Tak jak bude implementován ten Bitcoin do toho finančního systému, tak potom velmi omezené množství těch virtuálních mincí z toho Bitcoinu bude Stále větší poptávka od většího počtu uh -huh. uživatelů nebo investorů, v našem případě investorů, protože my v Evropě nepoužíváme bitcoiny jako peníze, pro nás je to investiční nástroj, my jim nechceme platit, tak ale velmi pravděpodobně ta cena v průběhu 5, 10, 20 let prostě bude velmi zásadním způsobem růst, protože ten dolarový, eurový inflační kapitál bude postupně nasávat relativně vlastně stejné množství těch 21 milionů mincí, které nikdo už nenamnoží a s počtem uživatelů v tisíci, s počtem uživatelů bitcoinu, prostě holce se dá očekávat, že pravděpodobně ta cena za 10-20 let nebude 30-40 tisíc, ale jako dneska, ale klidně třeba desetinásobná. Možná i vyšší. Tak jsme si řekli, co to je ten Bitcoin, řekli jsme si zhruba, jak funguje, řekli jsme si, že má konečný počet, který může vzniknout, což má zásadní vztah k inflaci, která prostě bude jednoho dne nulová. A vypnout to nejde, protože prostě decentralizovanou síť nevypnu, protože se rozhodnu. Teď jde to ukrást. Jde to ukrást. Tak ještě krok zpátky, jak se to dá uchovávat? Tak. Dá se to uchovávat mnoha způsoby. Samozřejmě, pokud ten bitcoin u někoho máte uložen na nějaké burze nebo u nějaké firmy, tak e, může se stát to, že někdo může tu burzu hacknout, může napadnout e, ty její zásoby bitcoinu a může jimi někdo ukrást. Tak tehdy o ten bitcoin třeba můžeš přijít, když to neměl u sebe. někde byl skladová. Dneska ty bezpečnostní standardy na to uchování Bitcoinu jsou extrémní, takže si myslím, že se to děje vzácně a musela by se ta firma, firma chovat velmi nezodpovědně, aby přešla o velké množství Bitcoinu. V zásadě, když není připojeno to úložiště, když to velmi zjednoduším k počítačové sítě, no tak to ukrást vlastně jako by uh -huh. Když tam je rozpojeno to digitální propojení, tak to ukrást jako by Potom samozřejmě, když toho máš větší množství, dokáže se s tím nějakým způsobem, dokáže se s tím nějakým způsobem vypořádat, tak je nejlepší si to stáhnout k sobě do, do, do nějakého kryptopeněženky nebo do kryptotrezoru, což prostě v zásadě znamená, že ho máš u sebe ten bitcoin. To, co tě dělí vlastně k tomu bitcoinu, je znalost tvého kódu nebo tvého přístupového hesla. Je to dneska se tam říká seed phrase, když si vy, vygeneruješ ten, tutu, tu svoji peněženku, ten svůj účet, kam se ten bitcoin může stáhnout, tak ti od něj dělí přístup do toho, do toho tvého rozhraní, kde ten bitcoin máš schovaný, což je nějaká eh, nějaké heslo, které se skládá z 12 anebo 24 anglických slov. Uh -huh, uh -huh. Takže ho nelze jako prolomit. Co to je skvělé, když se ty slova naučíš jako fantasticky, jako eh, naspamět tak i kdyby tě cokoliv vzali, jak se zmínili tu Ukrajince, vybombardovali by tě cokoliv prostě a tak dále, pokud si odneseš na papírku nebo hlavě eh, ten svůj to heslo, těch 12 nebo 24 anglických slov, tak se k tomu svému bitcoinu třeba z Ameriky nebo z České republiky zpátky dostaneš a můžeš ho pustit do té sítě a někde s ním jako zacházet. No, tak je opačně, všichni známe přihlašování do nějakých portálů, tam je to zapomněli jste heslo, zapomněl jsem heslo, tak pošlou a se tam zase dostanu. Ne, ne, že... ne. Žádná, žádný helpdesk, žádná podpora na Aha. bitcoinu neexistuje, takže určitě se seznámíš s tím, jak, jak ten bitcoin uchovávat, jako opravdu se to nastudovat nebo mít nějakého průvodce, který ti tím provede protože žádná halbeska podpora neexistuje. Zapomněli jste heslo nás Pane Horký, nezajímá. Počkej, jako fakt? Neexistuje. Nemá heslo, no heslo, no... Bitcoin. Odhaduje se dneska, že zhruba 15% bitcoinu, který již existuje, je navždy nenávratně ztracen. Protože ti lidé prostě zapomněli heslo. Takže když dědeček koupil dostatečně včas tisíc bitcoinů, tehdy za pár dolarů, teď už je to gigantický majetek a umírá, a nestihne doříct heslo, tak se k tomu z dědiců nikdy nikdo nedostane. Nikdy nikdo nedostane. Tam je, se tam je, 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 to tak, tak dokonal dokonale neprolomitelné, že se k tomu nikdo nikdy nedostane. To je A důležitá informace. Takže, no je to důležitá informace, <laughs> takže, takže, ty si dobře, jako se rozhodná, ty si dobře rozmyslet, jakoby, kdy už se jsi dostatečně připraven na to, <laughs> si Bitcoin stáhnout k sobě. A zapamatovat si to. <laughs> jo, protože, protože, prostě je to opravdu jako neheknutelný. To, je, to je, já mám pár kamarádů, kteří uh, baví je počítače, nejsou to žádní jako posedlí magoři, ale baví je počítače a říkali mi historiku, že třeba právě si chtěli koupit úplně uh, v tom začátku, prostě řekli si, dám do toho 500 dolarů, ať, ať je to legrace. A že se pak rozhodli, že se na to vykašlali, kdyby to tehdy udělali, tak už teďka jsou rentiéři a, a, a tak podobně, tak uh, si fakt jako s hrůzou představím tu situaci, kde někdo ten krok udělal, je rentiérem a teď prostě... Hele, rozčas polotor té knihy vypráví příhodu, že zná v České republice člověka, který nakoupil za velmi lacinu přes 100 bitcoinů. Což je teď košík. Což je ohromně velký peněz, že Pro těch 30 tisíc dolarů za bitcoin je to prostě opravdu hodně peněz. A zapomněl ten se tomu nevěnal úplně pozornost, že pak zjistil, že to má velkou hodnotu, pak už je to jako nevěděl, protože to stáhnul k sobě, nenechal to ležet u nějaké třetí osoby, která by mu by která jako má ty bitcoiny pod kontrolu a tam už jako ten helpdesk je, že je tam samozřejmě riziko toho, že někdo s tím může utíct nebo riziko toho, že je někdo hackne, že jo? ale zase jako to riziko toho Alzheimera, prostě. A už, už utratil ohromné peníze za různé prostě psychologie a prostě za různé prostě údu, který s ním prostě nějak jako se snažili pod pomocí hypnozy a dalších jako fungovat, aby si vzpomněl a ještě si nespomněl. <laughs> takže, takže, tak, takže a k tomu ještě ukradení, ten bitcoin, když je digitální, tak a když ještě blockchain, což je ten systém, na kterém to celé běží, je tak jako neheknutelný, to se nedá udělat, aby ten bitcoin jako atribut získal třeba moje jméno a tím pádem by to jednou pro bylo jasné, že tenhle bitcoin je můj? Není takhle skonstruován. Některé jiné kryptoměny jsou třeba vázány na jméno, že jsou to nezaměnitelné tokeny, mm -hmm. že, že jsou psané na tvé jméno, toho nelze zaměnit a tak dále. Je to proto, že, že ten bitcoin vlastně může měnit toho svého majitele, kdykoliv se rozhodneš platit. On je určený jako peníze, takže na té stovkoruně taky není tady napsáno jo. Petr Horký, jo, nebo jo. Pavel Ryba, protože kdyby tam bylo napsáno Petr Horký a ty jsi, ty jsi mi řekl, Pavel, prostě koupu si od tebe knížku, já řeknu, no ale já to nechci, to jsou, to jsou tvoje, tvoje peníze, jste. jo, já potřebuji, aby tady nic nebylo, že jo, jo. A, a, a pak na druhou stranu zase by tam byl jako dlouhý seznam všech, kteří to kdy měli. A tím ale, pádem najednou jsou dostupovatelné celé příběhy těch peněz až zpátky, což ale, pak omezuje tu svobodu toho, To už není bitcoin, opravdu dneska byly dělány jako průzkumy snad v lonském roce. Jak moc Bitcoin je používán k, k nelegálním činnostem, jak moc cash a další věci. A cash je na snad 16x, 12x, 16x častěji než Bitcoin. A jsou komunity, které dávají všechno do Bitcoinu, tak to je prostě sázka na té ruleta, je to prostě diverzifikované investování a takhle bych k tomu určitě přestoupit nechtěl. Ekologická stopa ekologická zátěž Bitcoin. Takže Bitcoin se dneska těží v místech, kde je nadbytek energie a kde tu energii prostě neumíme spotřebovat. Jo? To je pro dnešek vše. Pokud chcete třeba slevu na celý seminář Pavla Ryby na Sokrato.cz, pojďte na můj kanál www.herohero.co lomeno Petr Horký. Mějte se krásně. Ahoj. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.